Dobrý den, Souhrada. Já bych potřeboval vyzvednout za 5 minut. Dobře, děkuji moc krát. Já vás poprosím do Nového Jičína. Dobře, 95 za kilometr. Kolik? Vy si k tomu autu nekláte moc hezky, co? Chovám, co se staráš? Tady za mostkem mi zastavte, to je v pohodě, to já už dojdu. Jo, tak jo, díky. 1200. Tak tohle asi nebyla autičkař. A už nám to jede. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. A neznáme se od někud? Já nejsem odsud. Ale jo, vypadá to hezky. Tady mám svoje nějaké věci. A vy jste to teda použil na díl jenom, jak jste psal v inzerátu? Jo, jenom do školy a zpátky. Tak 1500, holčičko. No, s tím jsem úplně nepočítala. Tak my si nějak domluvíme. A nějaké kosmetické vady to má, že? To už je šero, se ti zdá. Jinak já jsem si našel na CarVerticalu, že ty kilometry úplně nesedí. Je to možné? Blbost. A jako zdál se mi, že tam tuším byl, jako že to bylo taxík, ale... Není možný, já jsem první majitel. Tak jo, tak půjdeme se projet? Můžeme. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na CarVertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na CarVertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítáme tě u nového videa, dneska je se mnou Dave, čau Dave. Ahoj. A pokud jsi viděl naše driftování na Librosu ze 46 a se Zetkem, tak na konci toho videa Dave řekl, že mě sveze, protože jsem ho svezl já. A ukázal mi tuhle jejich úplnou novinku, kterou tady na Librosu mají. Je to prý drobeček, jsem slyšel, takže... Tak proti Tatram, jo? No to samozřejmě jo, těch tady je spousta taky. Tady, všude jsou tady Tatry. Ale my se dneska nebudeme fokusovat na Tatry, protože mě tohle docela dost zaujalo a si říkal, že je to úplně nové. Vy jste teď, jako, že teďka jste to nějak koupili, nebo? No máme to asi 2 měsíce, ale celý ten proces jakoby toho, to dostat vůbec na SPZ-ky a dostat to do Evropy je docela sranda. Takže... To je dost podstatné, protože to je na SPZ-kách a dá se s tím normálně jezdit, takže třeba to někdy budeme i na cesty a podle mě lidi nebudou chápat, že takové háčko jede někde po cestě. Docela se těším na ty pohledy lidí. No, no. To rozhodně. A odkud to máte? Kde jste to sehnali? Proč jste to sehnali? A pak budeme vykládat dál. Takže něco k té historii. Je to vlastně opravdu to auto bylo, je to doložitelné, normálně papíry od americké armády. Okay. Bylo ve válce v Perském zálivu, nebyl to teda nějaký průzkumný vůz, ale tak protože to nemá hardtop, není to přímo jako vyloženě ten bojový Hummer, ale měli to tam jakoby důstojníci a tak dále. Takže se dělala 2 verze, chápu to správně. No těch verzí je X jakoby, ale pro armádu vlastně mají tu hardtopovou, jo, která je vyloženě jako Origo Humvee, jo, co má tu střílnu nahoře a tak dále. Jasně. No vlastně poznáte ho podle té ukosené zádě. Jasné. A pak je vlastně tady tenhle taková ta důstojnická verze, jo, která měla jenom nějaké základní panceřování, které teď je z toho sundané, ale má třeba ty platěné dveře a tak dále. Samozřejmě, které jdou úplně plug and play rychle vyměnit za ty panceřové. No a vlastně pak to stalo, jak to vyřadili z armády, tak to stalo v Utahu na vojenském překladišti. Takže jsme z toho vyházeli asi kolečka písku z utahské pouště. Tam je obrovský sklad právě vojenské techniky. A jak jste se k tomu dopídili? Jako, nebo? Přes jednoho borce, který právě skupuje od americké armády hromadu techniky a takhle právě, takže nám dal kontakt. Má už jako úplně všechno vymyšlené, víš, jak to dotáhnout, takže to potom, když vlastně se to jakoby vydražilo tam na té aukci jakoby v tom, že oni to jako musí dát formu jakoby veřejné nabídky. Oni na tom udělali celkovou generálku, protože musí to být vždycky ve 100% stavu, to je nějaký předpis zase americké armády, takže tam jsou nové nápravy, jsou tam pružiny už přímo ty, které snesou i to opanceřování, je tam úplně nový motor, který má prostě najetých 200 mil, jenom, takže nula nic. Ten motor je tam jaký? Jenom ať, je tam 6,5 V8 diesel. Takže TDI power. Je to bez turba, no? Bez hudba? Je to atmosféra, no. No já jsem na to zvědavý, jestli půjdeme projet. Já jsem na to moc zvědavý. Takže potom tak ta cesta vlastně byla taková toho Hamra, když to prošlo tím výstupem z té armády, tak to přijelo do Rotterdamu, do přístavu. Takže nějaké clá zase a tak dále, no a pak zdlouhavý proces to dostat na veteránské značky, protože je to 89. rok výroby. Tady toto, takže je to starší než my dva, o ždíbek to auto. No odozné vlastně, vlastně že ne, odozné. Odozné, takže to my jsme už staří. Už jsme staří, už jsme v tom cet, no. Já na chvíli zastavím tohle video, protože se mi povedlo ukecat Davea a domluvil jsem se s ním, že připravíme kód, který máš tady a na zážitky libros.cz můžeš v kolonce voucher zadat tenhle kód a dostaneš 15% slevu na jízdu tímhle Hamrem. Takže pokud chceš, nabíhej tam, zadávej kód a vidíte se s Davem na Librosu. A teď jdeme pokračovat zpátky v ježdění s Hamrem. Teď jste to dostali sem a tady to slouží k čemu? Tady to slouží na zážitkové jízdy, to znamená, tak jak jsme se bavili, každý vlastně si to může zakoupit jako zážitek s instruktorem a může se tady u nás na technicko-terénním poligonu, kde se teď nacházíme, s tím svést. OK, takže je to tu vlastně normálně na internetu dostupné, můžeš to zabukovat a můžeš se tady jezdit po té dráze s instruktorem. A řídíš ty? Jako řídí ten člověk, co si to koupil? Řídí člověk, co si to koupil. Vlastně my vždycky ukážeme jako to první instruktážní kolečko, nějakou základní obsluhu toho vozidla, jak pracovat s uzavěrkama a tak dále a pak vlastně řídí člověk. Tak jdem se na to pát zblízka a pak jdeme jezdit, ne? Určitě. Tak jo. Je tady spousta lidí, třeba já vím, že i na kanále jsou lidi, kteří sledují offroady anebo jezdí offroady, ale teďka to budeme točit vyloženě i pro lidi, kteří absolutně neznají technologii offroadu a třeba neznají tenhle šnorchl, který tu je velmi důležitý. Takže já se budu ptát i na věci, které bych se normálně neptal, ale vím, že tady je spousta lidí, kteří by se zeptali. Takže chcem to video udělat úplně obecné. Takže Dave, k čemu slouží tento komín? To asi nebude na kamna, že tam přikládáš uhlí, ne? Ne, jsou tam Petry, je tam pecek normálně v tom, takže tak právě ono to nemá vytápění. 89. rok, prostě tam hážeš ty polínka a jedeš. Tak, přesně tak. Nebo když jsi tak trošku uhlí, když jsi, ti to vydrží další dobu. Ne, teď vážně, je to vlastně prodloužené saní, což zajišťuje brodivost toho vozu, jo? Takže pokud si člověk nehodí vlnku, tak opravdu pocit to umí jet. Jo? To znamená, že potápěcké brýle, šnorchl a takový šnorchl, který máš ty vlastně, tak má i tady Humvee. Takže vlastně ty můžeš jet přesně až po sem, což asi nebude velmi komfortní. No ten šnorchl dřív potřebuje řidič než to auto, takže... Ale je to auto schopné jet ve vodě v opravdu velké hloubce. Tak, Dave, další otázka. Tyhle díry asi nejsou od kulek, že? Ne. Jsou to vlastně na nosiče těch hardoxových plátů, těch pancířů. Jo, protože ono musí to mít nějakou, prostě nějaký stupeň ochrany, jakoby těch osob v tom vozidle. Takže ono i ze spodu je zajímavé vlastně, že ten rám je situovaný tak, že vlastně až na diferák, nebo tu přidávnou převodovku, jako rozvodovku, tak normálně tam dáš celý takový plát ze spodu vlastně, což je takže ochrana nějakého... Takže úplně to obkrabičkuješ celé to auto. Nějaký ochrana vůči nájezdu na minu a tak dále, ať je ta posadka jakoby ze spodu krytá. Takže tu všechno vlastně tady se plug and play namontujou, tam je myslím 4 pancíře, na to se dává ještě a tak, 3 nebo 4, tak nevím přesně. Stojí jako originální sada, stojí úplně prostě nechutné peníze, takže... Jako nechutné jako 6místnou sumu? Jakože už jenom když vemeš cenu Hardoxu teďkom jako aktuální, jo, teď tím, že je to jako přesně vůbec to zpracování toho, že je to fakt jako plug and play, že to prostě nasadíš na toho Hamra a máš to prostě, já nevím, osádka toho vozidla by to měla mít prostě do půl hoďky nasazené. Téměř jako úplně impossible to sehnat. Hustá. I když na eBay dneska koupíš všechno. To je pravda, ale aby ti to nepřišlo vytiskat na 3D tiskárně. Jako další tady máme moje oblíbené dveře, které jsou velmi ochranné a jsou z takzvaného nanopancíře. Je to úplná jenom obyčejná plachta a otvírání je tu samozřejmě na elektriku. Takže otvíráš normálně zipsem. A tohle si říkáš, že je teda jenom prostě... To je prostě normálně takhle, vemeš. A je to chycené. Zapojený na lanku, tak prostě normálně s ním jdeš pryč. A je to teda pro 4 osoby? Je to pro 4 osoby, no. OK, interiér si ukážeme za chviličku. Tady je potom nějaký úložný prostor, ty si říkal, že ty druhé verze mají vlastně skosené a je tady dělo nějaké? Oni tam mají rezervy, kanistry s naftou, jakoby navíc a tak dále, ať tam má větší jakoby nějakou bojovou schopnost nebo jakoby nějakou... Budeš hodně překvapený, kolik je vevnitř místa a jak tam vůbec ti vojáci sedí. Já jsem z toho byl docela v šoku totiž, když jsme jako jeli jen tady kousek. A ty jsi říkáš, že tam schovávají jakoby úplně kompletní vybavení, bedny s věcma. Jo, jsou tam nějaké muniční schránky, rezerva, myslím, tam je ještě od toho vozidla, nebo to oni mývají, kolikrát dají právě na tom skoseném hardtopu, plus ty kanistry a tak, no, takže jako je vlastně v tom oni žijou jako de facto ti chlapi, takže i proto to místo potom vevnitř, které ukážeme za chvilku. No. Na to se podíváme za chvíli. Ty pneumatiky, prostě to měnit, kamo, to jako nechceš. A to jsou kolikátky tohle? To jsou... Už to upřímně netuším, ale... R16,5. 16. 16,5 palce, no. To bych na 46 obul. Ještě je to úplný atyp, no. Ale jsou to runflety. Co je problém, jakoby, tak tady tyhle na těch gumách to fakt stálo 20 let v poušti. Okay. Jo, takže oni jsou trošku vajíčkou, uvidíš potom, jak pojedeme po cestě nebo takhle, tak prostě... Skáče to. Mm. No, co tu máme dál? Máme tady tyhle nejspíš hodně ikonické antény. Mm-hmm. Ty jsou v tuhle chvíli asi nefunkční, že? Ty jsou v tuhle chvíli nefunkční, dokonce tady je i docela zajímavá věc, že vlastně jakýkoliv kontakt těla jakoby a tak... Prutem? S tím prutem. Jo, jakoby, takže může způsobit jakoby seriózní prostě nějaké následky na zdraví, anebo dokonce smrt, jo. Takže nevím vůbec, na jaké frekvenci ty radiostanice tam fungovaly, nebo jestli to je pod nějakým napětím, nebo Aha. jestli to byla rušička, jo, ale Aha. to ještě nemám jako upřímně zjištěné, ale evidentně to asi nebyla bžunda, když to dali na lepku, no. Ale jako je to odstavené, ta jednotka tam samozřejmě není v tom vůbec, takže... Jasné, jasné. Takže to máte vyloženě jako estetický, to už je imidžovka jenom... tady toto. Co mě trošičku upřímně se na tom autě nelíbí, a to je kvůli tomu, že nejsem tady dneska sám, nebudu ti ještě říkat, kdo to je. Ale mě by se líbilo, kdyby to bylo kámo rozšířené a ještě trošku naliftované nahoru. Protože takhle to vypadá je úplně jak nějaké dítě, když ty gumy jsou fakt zaražené úplně vevnitř. Ale samozřejmě takhle to má maximální funkčnost a nejspíš to tak inženýři zkonstruovali kvůli tomu, že to je nejvíc funkční věc. A tady máme teda nějaké tažné háky. Potom tady je klasické tažné, takže oni si zatím asi tahali nějaký přívěs nebo něco. Hmotnost celkově jsou právě 5,8 tuny, no, takže jako docela slušné auto na tahání. 5,8 tuny, jo? No, aha. To by bylo dobré, za to hodit po dva, ale na závody. No, a můžeš si tam dát 3 auta na to ještě, takže úplně v pohodě ti to vyjde. OK. Tyhle světla jsou zapuštěné asi kvůli výdrži, že? Okay. Tak vody vydrží, ale dokonce jsem se díval, že tam jsou některé verze mají na to takové krytky a set slonítky. Víš, jakoby, že když jedeš na tom večer potom, takže si to prostě nějak zatahuješ a tak. Tam dokonce potom si můžeme ukázat ten panel toho ovládání vůbec celkového osvětlení toho vozidla. Jo, že co je zajímavé, tak tam prostě nezapneš světla bez pojistky. Tam je to fakt jako, že musíš vzít 2 ruce vyloženě, aby se asi při nějakých nočních přejezdech, když oni jezdí z noktovizory, jenom s nočním viděním, tak aby vlastně si třeba o to nezavadil na nějakém hrbolu a neprozradil svoji pozici a nezapl si světla. No, takže tam je fakt pojistka, máš tam poziční osvětlení, bojové osvětlení a tak jako šíleně. Husté. A ten kufr se normálně otvírá, jenom prostě vyklopne. Jo, vyklopíš a vlastně stáhneš tu plachtu. Tady máme výfuk vyvedený nahoru, to má nějakou funkčnost? Nebo... Zase kvůli brodivosti, jo, jakoby, ať zase... vlastně, ať se netlačí potom. Jasné, takže on je dokonce ve výš, jo, je trošičku výš. Výš ještě než ten šnorchový. Takže když si hraješ na ponorku, tak tě právě prozradí ten kouš, ten nafty. Ještě ten předek, ten je podle mě nejvíc ikonický a nejhezčí za mě. Na to bych se mohl dívat klidně. To je prostě tou dominantou toho Hummera, no. Samozřejmě jako kdo to zná nebo se nějak zajímá trošku o ty Hummery, tak prostě víš, že ten front grill, ta přední maska jakoby je inspirovaná vlastně i u H2, H3, u těch civilnějších verzí. Takže vlastně na tom máte vlastně i H2, že? No, máme tu H2. Jako mě stejně vždycky nejvíc fascinovala ta H1, protože to prostě to je surové a sprosté auto prostě. A tohle je nějaká jednotka asi, nebo co to bylo? Já nevím, jestli to měli označení nějaké, buď přímo těch vozidel, nebo... Upřímně netuším, to jsem nezjišťoval. A ty jsi říkal takovou zajímavost, že tady blbne jedno světlo. Už obě. Už obě, no. Okay. A řešení toho je jaké? Normálně vymění žárovku? Normálně jo, no. Normálně v Evropě vlastně si vytáhneš konektor, že? Z patice si vytáhneš H4, H1. Jasné. A tady nic, no. Tady to nejde. Tady je prostě žárovka součástí té paraboly, toho světla. A není to třeba kvůli těsnosti? Jako, může to být asi kvůli těsnosti, no. Nad tím jsem nepřemýšlel. Ať tam nenatečeš vyloženě a prostě nemáš potom světla, že? V autě je fakt třeba podotknout, že tam je jako nula elektroniky. To je úplně fakt tak jako jednoduché uživatelsky, že... A to podle mě je důležité, protože čím víc elektroniky, tím víc problémů. Máš? Jo. Ta kapota je z čeho? To je nějaké lamino nebo hliník. Vypadá to jako hliník, no asi, ale jako je strašně asi nepůjde, že? Tady tu má. Je strašně lehká, jakoby. Aha, cítím to, já jsem čekal, že to bude fakt těžké, ale není to tak hrozné. Tyjo, to je fakt zapasované celé. Jdou tu vidět, fakt dají ty nápisy, jakoby, jo, že vyloženě ten fond té americké armády, že prostě nešlapat, no. Nešlapat. A oblíbená otázka, na kterou se musím zeptat, a je to postrach všech. Dave, kolik to žere? Udávají 35 litrů na 100. udávají. To je změřené to nemáme zatím. V dnešní době podle mě úplně ideální auto na daily. Ale mě to baví tady ty motory, protože tam se ti nemá co posrat. Relativně ne, no. To je podle mě i tady, oni to fakt musí stavět úplně jako totálně jednoduše. Jako je tu hodně zajímavé, že už jako si tu hráli kdysi s těžištěm, že když se podíváš vlastně tak chladič, vidím jo, to. A tady aha. Ještě výpárník vlastně té klimatizační jednotky, co už tam není v tom, ale třeba chladič oleje i od převodovky a tak dále, okay. Že vlastně je to celé předsazené. Jasně. Jo, a ten motor je strašně utopený do kabiny. Aha. Jo, jakoby, že on vlastně, když se podíváme, tak začíná někde tady, že? A no jde vlastně... No jasně, jo, to je pravda, no. A je vražený co nejvíc v kabině. O, tohle má kolik kvaltu? Tohle je 3-stupňový automat. Automat, OK. A výkon? To je dobrá otázka, to nevím, ale vygooglíme ho teď. Můžeme ho dát, dáme ho do popisku po tohle video, nemusíme se tím jako úplně zatěžovat. Jako tady ta 6,5 netuším, no, jestli jako ono to nebude mít moc jakoby co do kilowattu, jo, a no do koňské síly, ale ten točivý moment tam bude jasné. Prostě úplně někde jinde. Jako, tak jde o to, že vím, že na tyhle věci by se každý zeptal, protože se mě vždycky ptá u všech aut, co mám, takže ti to dáme do popisku po tohle video. Myslím si, že jsme řekli úplně všechno, ne? Pokud by tě ještě cokoliv zajímalo, klidně piš i do komentářů pod tohle video a když tak buď Dave nebo já ti tam odpovíme samozřejmě na informace, které budeš chtít. No a teď ti prozradím, kdo to ještě se mnou. Adam se projet? Tam se projet. Tak jo. Dneska to nebude jenom o tom, že se svezu já, ale všichni víme, kdo je mnohem větší milovník offroadu a je to... Taťka, čus! Ahoj! Jak se máš? Vynikající. Dobré? Já jsem říkal, že když máš teďka toho Wranglera šedého v servisu, tak by ses mohl svést něčím hodně podobným, možná trošku lepším. Možná lepším. No asi jo. Jsme diskutovali už, že by bylo docela fajn to mít jako doma a jako jezdit s tím třeba do města. Si myslím, že by asi nechápali, kdyby si přijel pro rohlíky ráno do pekárny. To by z toho byli podle mě docela v pasti. Asi bylo jednodušší si koupit pekárnu, ne? To je druhá věc. Diskutovali jsme i o tom, jestli jet do Prahy tímhle autem. A Dave říká, podle mě je lepší si pronajmout celý vagon Pendolina a udělat tam party. Bude ti to stát méně peněz. Asi to není úplně ideální daily auto, ale je to podle mě fajn radost a za mě je to sen každého mladého kluka. Protože kdo nemá rád Humveeho, to je podle mě něco jak třeba, já nevím, Viper. To je taky prostě mega oblíbené auto, které má každý rád a Hummer má strašně dlouhou tradici, nebo vlastně Gčko, to je taky to samé. My jsme tu dneska proto, aby jsme prodali tuhle surovou verzi a já se na to těším, protože je to jenom o rukách, o nohách a o volantu a o ničem jiném. Takže jdeme na to, chlapi? Jdeme na to. Tak jdeme na to. Tak, jsme v interiéru. Mně se strašně líbí, že to je všechno strašně úplně jednoduché a úplně hloupé, aby se tu nemělo co posrat. Podívej se na tu moderní přístrojovou desku. To všechno jsou samozřejmě určitě jako nové budíky, že Dave? Přesně tak, no, to jsme měnili. Je to úplně jednoduché. Ty si říkal, že tady má teda jakoby svůj panel řidič. Co tam všechno je k nastavení? No, k nastavení. Víceméně můžeš si to jako štelovat teplotu. Wow! Jo. Okay. Počkej, to ještě šteluješ tak, že jako posouváš jenom jasné, jako no, dopředu máš minimální, čím víc vytáhneš, tak ti to topí maximum. Tady máš potom otáčky ventilátoru vypnuté na max, na pomalo. No a vlastně tady je potom, jestli to chceš spíš na okna, když to máš zatlačené, jako jasné? Ti to kouká tudy. Jasné. Produchy, anebo jakoby topení na nohy. No. OK, a ty ostatní budíky dělají co? Ostatní budíky, je tu teplota vody, vlastně chladiče, je tu voltmetr, je tu palivoměr, budík klasicky jakoby v kilometrech a v mílích. Jasné. Potom je tu tlak oleje a samozřejmě v PSI, takže ne žádné bary a v psech, takhle. No a pak je tu ten, co jsem zmiňoval, ten super ovladač s pojistkou na osvětlení vozidla. A takže, jak to funguje? Takže vždycky dáš pojistku. Jo, aby si náhodou to nezavadil, tady jak přepínáš blinkry třeba tak a máš tu třeba právě jako zastavení světel úplně, okay. Nějakou servisní jízdu, jakoby, takže servisní osvětlení vozidla, pak je tady bojové vlastně označení těch vozidel, nějaké ty značkovačky, jenom ty pozičky, no a potom normálně klasické jakoby, světla na cestu. Jakoby, a bez té pojistky s tím nepohneš, ne, anebo to nesepne? To se nesepne. Nesepne se to. Dole, to je co? Tady to je bylo ovládání k té klimatizaci, k té klimatizační jednotce, co jsem ti říkal. Jo, to si říká, že vzadu je klimatizační jednotka. No, normálně taková obrovská krabice, prostě fakt vedou ti tady normálně hadice, jo, jakoby hydraulické, nebo nevím jestli hydraulická, ale vypadají stejně s těmi Holandy. Jo, a tímhle jsi vlastně zapínal tu klimu, no, tady. OK, a tady máme potom kvalty, uzavěrky a tady tohle velké... Toto je ručka. ručka. Teď stojím, ať nevisíme právě na té pojistce, na tom pastorku vlastně v té automatické převrovce. Ještě wiper washer, dobrá věc, že povytáhneš a máš ostřík. Wow, ostřík předního skla. No. A teďka tady tou dominantou toho předku je tady tohle místo. Ty jsi říkal, že tam normálně přijde. Jo, tady mám vlastně velitel vozidla, což tam, kde sedí tvůj taťka, tak je na něho natočený takový obrovský jak CRZčkový monitor prostě. Okay. A tam je mapa operační oblasti vždycky, že oni tam mají vlastně ty GPS nebo satelitní snímky jakoby amerického letectva a vlastně v tom on naviguje. Mně se strašně líbí, podívej se, kolik má taťka místa. Žádné. Žádné polohování. Ty máš pásy a já nemám pásy. Ne, vzadu nejsou potřeba. Jako, podle mě vzadu je mnohem víc místa než vepředu. Protože tady si připadám fakt jak v nějakém větším autě, ale vepředu je to úplný masakr, já jsem tam seděl a jako nedá se to vůbec. Nechápu, proč to je takhle úplně udělané. Nedokážu si představit, že máš na sobě taktickou vestu, jo, teď z okna držíš ten QR prostě s tím, teď tu ještě podsudí je tady ten monitor, jako, takže zlok tam má vůbec nic a takhle no. Takže... No jinak, když se pojáš dozadu, tak tady tohle jsou nějaké kufry, Dave, nebo ne, to jsou nadkolí, že? To je nadkolí, jenom tady toto, no ale na tom jsou vlastně připevněné ty muniční schránky, jo, lopatka na vykopaní z písku, nějaké třeba oni mají ještě, tak jak Han to vytahoval, takové ty, nebo ne, ty to máš z AHA Profi vlastně, ty nájezdy takové, nebo jak se to v zimě vytahovali, tak tohle z toho oni mají vlastně sadu tady toho, aby se vždycky z toho vykopali, případně když nějaký ten nakypřený písek a takhle, víš, jak se v tom... Takže vzadu je prostě technika, výbava a vepředu sedí vojáci a tady tenhle prostor je taky asi plný techniky, že? OK. Tady je jinak ta clona vidět. Přesně tak, jo. To je prostě jenom rolovací. To je důvod, proč to nikdy je tohle auto tady neuvidíte třeba o víkendu stát venku. Okay. Protože jako je to velice jednoduché. Normálně si nažhavíš a ještě mi svítí teda kontrolka. Ještě si počkám. Wait. To známe. Jo, takže bezklíčový start. Jo. A dneska vlastně některé automobilky nebudeme jmenovat, tak s tím machrujou, že? No jasně. Že máš tlačítko a tady to bylo 89. Já věřím, že Japonci ještě dřív. To je možné, HL je jakoby mezinápravová uzávěrka diferenciálu, to znamená, že to je čtyřkolka. Jasné. A to teda vzadu samosvorný diferenciál, takže přes brzdu si ho aktivuješ. Jasné. Nemyslím si, že to tady funguje, protože tam měla melák, to je klasický problém. Háčko jako high range, jo, takže jakoby rychlá. Jasně. Neutral klasicky vlastně, že to odpojíš úplně. A L-ko tady je jako low range, jako redukovaná, to znamená pomalu dotahu. Okay. Jestli jste tady to víčko, to je na ten ostřík, nebo co to je? Nevím. Ty to upřímně nevím, ještě jsem tam nezavředl do toho, ale tady vidím, že jenom jakoby, že je uzavřený diferák, že to furt cítí, ale... Okay. Je to hrozně cítit, když máš jenom zadek, anebo zapneš čtyřkolku, tak to auto úplně změní celý feeling. Je to fakt husté. A to dělají samozřejmě všechny čtyřkolky, není to jenom tady u toho. Ještě je úplně super tady ten motokárový volant, ale to už jsi zmiňoval taky. Je maličký a hlavně je tam servo, takže se s tím vůbec netrápíš a nedokážeš si představit, tam si divit kapřík. Jak je to brutálně přeservované. Nedokážeš si představit, kdyby to nemělo servo. To by to nevyšlo. Ještě k těm kontrolkám, co vlastně tady na té přístrojové desce je, tak je strašně zajímavé, že tady je jako množství průchodů jako vzduchu, nebo jakoby kolik litrů vzduchu, nebo jak oni to mají, nebo kilogramy na centimetr krychlový, myslím. Aha. Tak vlastně průtok toho tím sáním, takže podle toho si schopný v té prašné poušti jakoby zjistit, jak máš ucpaný filtr a kdy ho vyměníš. Jako. Já bych jenom chtěl konstatovat jednu věc, že na videu není absolutně vidět, jakým jezdíme úhlem a někdy je to fakt mazec. Že ještě nic, samozřejmě tady pro tohle. Je mi to jasné, že si jenom zahříváš. No a vlastně vždycky tu máme na terénu jakoby x možností, kud má se projet, jo, jakoby. Takže tu je vždycky nějaká varianta, jenom musíme dodržet směr. Tady je taky samozřejmě důležitá ta volba té stopy jízdní. A tu je taková zajímavá překážka, ty už si jel? Jo. To se ti trošku omlouvám, že jsem tě hodil fakt jako úplně do studené vody. Ale vidíte sami, že na výjezdu jakoby nejde vidět vůbec nic, že to je fakt jenom o té orientaci. No to je takové příjemné klesání. Ono to na videu fakt nebudeš filmovat tolik, ale je to fakt málo. Hop, to je tvrdé jak moje 46. No, dáme zatím tady tím sjezdem. Okay. Jezdíme ten kopec jakoby naokolo. Aha. Tak si můžeme dát, tady máme změřených, že je to 60 stupňů stoupání. Bohužel to je... tady do kopce? Jo, tady tu stěnu, no, před náma. Jo, vždycky jak jedeme do kopce, tak neobíráme plyn. Až když prostě potom vidím a jsem na horizontu, tak si zastavím, trošku si spustím ten předek a vidím vlastně vůbec, ukáže se mi ta stopa toho sjezdu, jo, co podstoupím pro to klesání, takže... No, jak nic, jsme nahoře. To je lehce to zvládnout, to je hustá. Máte rádi adrenalin? Ty už trošku víš asi, co přijde. Já trošku čekám. Já úplně nejsem nadšený, ale tak pojďme, no. Ne? Tak máš to naježděné s tím autem, jo? Ne. Nemusím hlídat ty kola z druhé strany. Ne. To je hrozně nepříjemný pocit, že nevíš, kam. Je, ale hlavně my jedeme úplně teďkom do nebe. Hop. Teďkom tam je samozřejmě, jsou tam písnice z kontejnerovky, se 148 a je tam redukční ventil. Takže teď jsme někde na půlce, ale umíme to zařídit fakt, že jako spadneš dolů. Aha. S tím, že se to překlopí velice rychle, ale to už je potom jako takové dosti nepříjemné. Já jsem se nejníž dostal na trojku, jakoby. Jednička už je fakt jako úplně... Aha. Úplně průtok a... Takže tak, no, to bylo nějaké krátké představení terénu a... Teď záleží, kdo z vás chce jet první. Já bych to nechal na Taťkovi. Jo? Jo, jo. To je dobré znát ten terén, že? Když ten horizont přejíždíš. Jo, ale taťka zkušeně... Teď jsem to chtěl, že taťka se toho vůbec nebojí. Ale zkušeně úplně, ne? Já jsem si říkal, že nebudu nic říkat teďko na tohle. A vlastně nebylo ani co. Jo. Tady je dobré si najít trošku na ten panel, jenom jakoby, ať je to tak... Jak vyzvednu tady onelamem. I když ono to projede, tak je to tak. Trošku podpřídat, ne? Kuličky se pěkně světlí. Tady podívat dolů, no? To je mazec, no. Jako tam bych nechtěl spadnout. Může se to stát velice rychle, ale dneska se to nestane. Dobře. To je neskutečné, jak to jde, ne? Mně se hlavně líbí, že taťka tady jede, kdyby s tím jezdil půl roku už, jo? Tak o čem pokecáme, on si pojezdí dětko. Však právě. Jako ještě bych podotkl, že tvůj taťka to ví, ale teď to máme tak, jako protože se vozíme a kecáme, ale normálně se uzávěrky zapínají bezprostředně před překážkou. Jasné. A vypínají hned po přejetí té překážky. Jako. Ale ta čtyřkolka teď, jak jdeme na tu mezinápravu, tak něco to vykryje. Úplně jak taťka vlastně sedí s tou koženou bundou, tak to vlastně docela i fíluje. Úplně to zapadá právě do toho kontextu. Zkusíme, já nevím, co tam je, jestli tam teď není nahrnutý nějaký písek, ale uvidíme. A dáme tu 60ku? Nebo ne? Jo. Já do toho nejdu. Jestli do toho jde taťka, OK, ale já do toho nejdu. Tam potom 2 stupně doleva na volantu, jak budeme na horizontu, že ono to trošku jde jakoby doleva, že ten přejezd není rovný. Úplně v klidu, to fakt není. Není tady nějaká jiná cesta ještě? Potom tam ještě ten štěrk, ten sypný, ale... No, vlastně furt pod plynem. No, právě vůbec už nevidím. Tam. Leva. Tak. Jo, že ono vlastně to trošku vede. Jo, tak už to znám, tak už to můžeme. OK, tak druhé kolo. Andre, víš, co tě teď čeká? Ne, já to nechci asi. Jo? Jo. Je to 2 stupně doleva tam trochu. Tam nebudou 2 stupně doleva, tam prostě řeknu točíme leva. Jo, a prostě brzda. Abych si nespět pravou levou, ale. A to je fakt stěná kráva. Možná bych kousek couvl ještě. Ať máme prostě nějakou tu, ten prostor nabrat tu setrvačnost. No tak já se držím. Tak, naleva. Aha, dobré, to je pohodě, tady vidím bočáky. No, jasné. To je pohoda. Dobře. Myslím, to je pohoda, ale... Tak ty máš naježděné trochu. Tak to auto prostě... Evidentně dost má teďka naježděné. No. Takže je to něco, jak já jsem sedl do plastiku, jo? Jo, jo, to prostě jde vidět, fakt jako člověk, který... Jako myslím si, že my všichni autaři, že jsme se teď potkali, jakoby. A prostě poznáš to na tom člověku, no, že prostě... Že má to vnímání prostě... Dej tam doprava, dej tam doprava. Levá, hodně levá, no. Hodně levá. Ne? Jo, tady. Jo. No vlastně pořád rovně pod plynem, neubírat hlavně. Pořád rovně. A já vám prostě řeknu, jak se to začne zvedat. Ještě. Zase dřív, než jsem stihl cokoliv říct, už to tam bylo, ta brzda. To je úplně super reakce. Tak, máme to. Já si myslím, že to zaslouží... Dobré. Jak to hodnotíš, Dave? Perfektní? Úplně šleha. Mě nejvíc baví, jak je to přeservované. To je fakt úplně úlet. Někdy je to zprosté ten systém, to je úplně nejvíc zprosté. To je to. Mě strašně baví ten pohled prostě od řidiče na tu kapotu, to je nejvíc. Já mám vždycky největší radost, když to vyjedu ven. Ale teď si to dal na pána, úplně plynule, že ti ani moc nehrabali kola, jakože jsi fakt jako vychytal. Máš v mnoze kontrolu trakce, no, z toho driftu. To možná jo. No. Je lepší nepopouštět na brzdě, nebo? No, jako neměli by se ti nikdy úplně blokovat ty kola, ať se nehrneš dolů. Aha. Teď jsem trošičku cítil, že jsme měli tendenci toho jakoby, že se to sunulo dolů. Že no vlastně třeba s Tatrou a s těma těžkýma naklaďakama, když jdeš z kopce a začne se ti to hrnout, tak ty si musíš tu hlavu předělat tak, že v tu chvíli ty skočíš po plynu ještě, ať se ti víc otočí ty kola a odvalují se jakoby, a tím pádem máš tu trakci, že? Aha. Já strašně cítím do toho auta, že ono se prostě nebojí. Prostě jede. Vždycky vlastně na horizontu máš ty vytyčovací kolíky, když se trefit a... No a tady doleva. Ne, já tam nejedu. Já to nedám. Já jdu tam. Tohle už vím, ale tam to mi přijde jako úplně totální nesmysl. Já vím, že to na tom videu není až tak vidět, ale on je to fakt kopec. Na videu to nikdy není vidět, no. Není, no. Tady je 2 stupně doleva, že? No, ale až na horizontu. OK. Pak jdeme na tu houpačku? Jo. To si musíš zažít. Takže tak tu jednu desku si tam nechám. Jo. A furt pod plynem, dokud neřekneš? Jo, furt pod plynem. Tady cesta do neznáma. Ještě neubírej, pořád je plynu. ještě, tak, super. Tak a kola zase na plech, že? Jo, jo. Zadní kolo jakoby na ten složičkový plech. A plyn. A plyn. Jako v jednu chvíli jsem se trošičku bál, ale viděl, že jsem vlastně ubral plynu, ale dobré. Nebylo to tak hrozné, jak jsem čekal. Prostě nic to nezajímá a jenom to jede. Já si myslím, že lidi na cestě, když tohle uvidí, kámo, tak budou uhýbat všude, kde to půjde. Já jsem sám zvědavý. Jo. Dobré to bylo. Na 60 si netroufám, určitě ne teďka. Můžeme to někdy vyzkoušet, ale jako si hustý, že jsi to dal. Já bych to nedal. Já bych to nedal. Já na chvíli zastavím tohle video, protože se mi povedlo ukecat Davea a domluvil jsem se s ním, že připravíme kód, který máš tady. A na zážitky.libros.cz můžeš v kolonce voucher zadat tenhle kód a dostaneš 15% slevu na jízdu tímhle Hummerem. Takže pokud chceš, nabíhej tam, zadávej kód a vidíte se s Davem na Librosu. A teď jdeme pokračovat zpátky v ježdění s Hummerem. Dave měl skvělý nápad a napadlo ho to, že máme všichni hlad. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme do Mekáče na drive. Takže právě teďka vyrážíme do Mekáče na drive. Já jsem na to zvědavý. Jaj. Ježdění do Mekáče je pro mě rituál, ale s tímhle to bude spíš zážitek než rituál. Tak, otevřem si okno. Dobrý den. Dobrý den, jsme šeptaní. Tak, já si dám... To špatně slyším strašně. No tady je docela hluk, ale za to nemůžu, já se omlouvám. Nemám děravý výpuk. Já si dám dvakrát Big Mac menu, prosím. 9 nugetek s limetkovou omáčkou a sladkou kyselou omáčkou. 9 nugetek chcete samotně nebo menu? Samostatně, prosím. A omáčka bude jaká? Lemon chili jste říkal? Lemon chili a sladký kyselá. Já vás moc neslyším! Je tam pan, takže je to v pohodě. Já mám děravý výpust. Že se nejspíš nelekne. Dobrý den! No, žere to tolik, že bych si neměl kupovat jídlo v McDonaldu. No, dost. Kolik to má na 100? Kolik to na 100? 35. 35? 35. Kolik jsi říkal na drž? 100? 160. 160. Jako neměl bych si tady kupovat jídlo, co si budeme nalhávat? Díky, naschle. Vidíš, to je klasická otázka všech. Kolik to žere, kolik to má koní a jaký to má krouťák, kámo. Nikoho nic jiného nezajímá. A pak kolik to stojí, jestli na to platíš pojistky. Tam se vejdeš. Jako jo. Spíš se bojím trošku toho výjezdu ven, jako. Já jsem teď víš než to okýnko, to se mi líbí. Jo, jo, jo. Musím říct, že jak je to tmavé celé to auto, tak to začíná být jak ve skleníku. Je. Dobrý den. Děkuji. Konečně to nemusíte padávat nízko, že? Jo. Já jsem věděl, proč kupovat tohle auto. Jo, líbí se vám? Šli byste s chlapem, že někdy má takové auto na rande? No, jasně, když jste takový chlap jako poznáte. Fakt, že? No. Lepší než nějaké sportáky. Protože tohle auto ukazuje to, že si něco dokazujete. Mějte se krásně, naschle. No tak je, ne, že si kupuješ velké auto, když potřebuješ dohrát nějaké věci. Říká se to, anebo když potřebuješ prostě jezdit těžkým terénem. Ale tak. Vidíš to? Lepší než sport, jak říkala slečna. Máme tady konec dne, všichni jsme totálně najezení. Já jsem asi poprvé a naposled v životě podle mě jedl na patníku a vedle sebe jsem měl H1, takže za to bych chtěl Davey poděkovat. Není záčin, bylo to parádní, ty jsi to asi taky pořádně užil. Já jsem si to užil, no. Příště budeme doufám Wranglera a zajezdíme Wranglerem. To musíme spáchat tady. Já si myslím. To musíme. Zkusíme všechny typy jeepů a offroadu, co najdeme a co můžeme použít z Librosu a od taťky. a zkusíme otestovat i na Librosu v jejich terénní trati. Každopádně, pokud tě cokoliv zajímá, piš do komentářů pod tohle video. My vyrážíme zpátky na Libros, protože už nás všechny uhání naše drahé polovičky a nedokážu pochopit, že máme teďka trošičku jinou lásku. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! Čau!